Čusel, šuvenejka, dneska šuvenejko se z našeho Alien Isolationu v Minecraftu a lidi, jak to slyšíte, máme tady krásný poplach, takže musíme s tím reálně něco udělat. Už jsem tak nějak trošku přišel na to, co vlastně tady reálně mám udělat, protože když si všimnete, když tady právě tlačítko na to kliknu, tak on mi to říká, že máme se tady hejbat a vlastně máme zjistit nějaký signál, kterým to vlastně máme odemknout. A já když vlastně popojdu třeba například sem, já jsem to právě zkoušel, tak si můžete všimnout, že se to tady jako na chviličku změnilo. Hele, Access Granted. Je to tam hotový a máme to otevřený. Takže vlastně takhle máme úplně novou techniku, jak můžeme otvírat právě nějaký dveře, který již vlastně, ke kterým se nemůžeme dostat, což vypadá velmi dobře. Tak či tak lidi, dneska budeme teda pokračovat dál. Já očekávám, že dneska najdeme teda Aliena, že nejspíš, že si po nás půjde. Proto máme tady ten revolver, abychom do něj vystřelili. Takže doufám, že se mi to dneska podaří. Pokud se vám bude video líbit, určitě like, jako vždycky. A jdeme se do toho pořádně vrhnout, takže jdeme to tady pořádně teda prošustrovat. Musíme tady tyto nějak teda jako se odsud dostat, protože toto je fakt jako hodně šílený. Trhu jsem tady teda otevřel už asi předtím. Tady, jo počkej, ale nějaký věci jsem tu tady asi nechal. OK, takže beru aspoň tohleto, když už teda nic. A jdeme se rychle odsud teda dostat. Mám teda prej hacknout ještě prej. Jo počkej, to můžu otevřít. Oh nice. Prej mám asi hacknout tady tohle ten výtah a někam se dostanem. Nebo ne, počkej, to nic se dělá. Decontamination? Jo, počkej, já měl jít vlastně tady tudy. Ne, tady tudy jsem šel? Tak WTF, kamo, teďko nechápu. Co se teď sakra děje? Kudy máme teda teďko reálně jít? Protože mě teďko vůbec nic teda nenapadá. Hele, disable security lockdown. Vypli jsme u závěrku. Počkej, nemáme se přehybat. Ne. Teď se asi zdrhám. Já si zdrhám, lidi. Mám ty aliena. Mám tady střílet, nebo jak to mám? Jo, on, co? On najednou odešel. WTF? On je možný, že takhle asi jako procházel tam tudy. No nevadí, jak či tak jsem se ostřelil a vím, že asi nejspíš to na něj bude působit. Uvidíme. Tak či tak, co mi to teďko tady napsalo? Hack the elevator to second communication. OK, no. Tak či tak, musím se přiznat, já jsem rád, že jsme teda konečně teda narazili na toho, na vetřelce, protože teda jako, já už myslel, že na něj narazíme minule a bohužel jsme teda na něj nenarazili. Narazili jsme na něj až momentálně v tuhletu chvíli. Ale a zase na jednu stranu, slyšeli jste to? To není moc dobrý. Zase na jednu stranu musím říct, aspoň to máme hned takhle na začátku. Ideál. OK, takže pojďme teda dál, pojďme to tady teda nějak teda, tamhle alien. Aha, aha, on půjde rovnou za mnou, kámo, on mě normálně nahání jak sviň. Aha, tak to je super, no, tak dík, no, tak kámo, co mám teď dělat, jako on tam neustále bude chodit do kolečka. A já se mám prostě někam teďko dostat, jo, mi chci říct, no tak to je fakt vtipný. Prosím tě, já potřebuji teda něco teda hacknout, já nevím, jak se mám dostat teda dolů bez toho, aniž by on mě teda načapal. Jasně, já tady tu jít nemůžu prostě, já musím jít prostě přes něj, no to je úplně totálně luxusní. Takže, second communication je prej tamhle, ale hackovat to máme tady, takže já počko zajdu teda sem. Čau kámo, nech mě bejt, tak, hele, šup. Kamo, já jsem se ho lekl jak svinka, já jsem slyšel to chození prostě, ale já jsem se ho lekl jak hovado, nevím proč. Tohle to bude trošku asi větší problém, no co si budem, protože mě teďko spavnulo ještě tady takhle nahoře, tam kde jsme teda byli předtím, takže já to mám teďko jakoby zase celý obejít znova, jo. Ježišmarja, no tak to fakt chceš. OK, v tom případě prostě musíme teďko teda si dávat pozor na toho aliena, aby neustále na nás prostě nemohl tady dostávat. A musíme teda hacknout nějakou tu lokaci tady teda, jo, protože to bude ještě docela vtipný. Teda jen doufám, že on tam teďko nezůstal tady pod tím dole, tam někde, protože jestli on tam zůstal. On je nahoře to hejzl. Kámo, já ho. Už je za mnou, no to chceš, kámo. On furt běží za mnou, bože můj! Počkej, já to musím oběhnout a musím se teda dostat hezky k tomu hackování a musím teda to tam nějak teda. On je furt za mnou, kámo! Už ne, furt, kámo, on tak jako on instantně jak vás najde, no tak prostě instantně vás jde jako hned sebrat, jo, prostě jako. Ne, počkej. Shift dávám, jo. Ne, se po mně běží, no tak jako kámo, co to je? Tohle to je jako fakt super, no, jako vědět, že prostě se vlastně nemůžete nikam dostat, protože alien vás neustále tady jako nahání. Hele, on dělá teďko tentokrát tamhle nahoru, takže já jenom teďko v rychlosti pomalu hezky. Ne, kámo, musíš jít zase dolů, běž do háje. Nevšímej si mě, nechoď za mnou. Proč mě přijde, že mě zase spatřil? Jak si se mě... Kámo, kam šel? On je tamhle. Já vím co, on to je Enderman udělaný, protože vidíš, jak mi zase na něj kouknete, tak on instantně prostě běží za váma, takže je to nějaká předělávka Endermana, kámo. Aha, takže já na něj nesmím ani čumět. Chápu.
Dobře, no tak jako já se ho teda nebudu vůbec všímat. Budu dělat jako, že tady vůbec nikdo není. A nazar, kámo, pojď jako, pojďme to teda hacknout, prosím. Prosím, ať po mě nejde, ať po mě nejde. Jak to mám, kámo, hacknout? Jak to mám hacknout? Ha! Tam už to bylo. Nemusel zrovna za mnou zajít, já už jsem to skoro měl! Lidi, přepnul jsem si to teďko před chvilkou na creative, protože prostě furt neustále to po mně šlo a já jsem fakt reálně nevěděl, co mám sakra jako dělat. Takže jsem si to prostě přepnul na creative a jakmile jsem se prostě vždycky tam dostal, tak mě instantně vždycky někdo zabil, dobře, ten alien, že jo. Nicméně dostal jsem se tam, konečně jsem to teda hacknul, díky bohu za to. A teďko jsem se teda někam dostal, nevím jako reálně kam. Asi do nějaký té další lokace, takže těžko říct, uvidíme. Oh, už jsem to tady otevřel, takže konečně jsme někde, kde teda nejsou, teda ve Třelci. Ale pozor, máme tady teďko novou nepřátelskou frakci. Máme tady androidy, což jsou roboti, který tak nějak jakože fulzovka, ne že ovládají tuhletu loď, ale prostě ji tady jako spravujou. Prostě ovládají všechny možný nějaký jako vchody a takhle možný věci. Ale problém je na tom největší to, že oni potom jaksi se porouchají a budeme v hajzlu, protože ty androidi po nás prostě půjdou, takže to se máte rozhodně na co těšit. Je docela vtipný, jak je to předělávka toho nějakýho prostě pigmena nebo něco takovýho, je to docela zajímavý. Jsme Android teďko ke mně dokonce i mluví, jo, a jo, prej někdo brzy přijde, no, jako tomu nevěřím, že mi někdo přijde na pomoc, takže půjdeme si pomoct sehnat sami. Takže pojďme se do toho vrhnout, když má tu lokaci si přesně pamatuju, kámo, když jsem to hrál, find a way. To comms control, máme se teda dostat do comms control, jasně, keycard required, jasně to nemůžu. No tu lokaci si přesně pamatuju, kdy vím, že přesně oni tady se potom tady nějak jako prostě porouchají, všechno to bude totálně v řiti a vy tady budete muset zrhat před ním a to bude šílený. Furt potřebujeme nějakou kartu, takže musíme ji stále teda někde najít, jako těžko říct, kde ji najdem. Hele, tady máme otevřený dveře, door locked, aha, skvělý, je to zamčený, co máme tady? Motion tracker, no tak ten se bude sakramentsky hodit, protože tyhle tím... Kámo, protože to je mini robot. Jako ten motion tracker nevím, jak teda funguje, to se teda přiznám, že nevím, jak v této hře jako funguje. Vím, že v originále jak funguje, tam prostě máte takový čidlo a vidíte jako pohyb, všude možnej. To máte kvůli alienovi, když tak kdyby náhodou potom do budoucna. Ale teda nevím, jak to funguje teda tady, no tak to bude ještě docela zajímavý. OK, tak či tak, hele, my tady máme ještě dokonce možnost asi něco zničit tím tím jackem. Maintenance jackem, ale nevím teda jako co. Protože to mi to tady teda jako neukazuje se nikde. Takže těžko říct. Nicméně tady teda asi, jo, otevřel jsem si nějaký dveře. Můžeme pokračovat teda nahoru, jo. Takže uvidíme, těžko říct, co tady jako nahoře jako objevíme. Já bych se asi měl fakt někdy zahrát na to, ale jenom mám na to hroznou chuť. Chci zase někdy zahrát. Takže uvidíme, jak to dopadne. Tady to teda otevřem. OK, najdem tady, co tady v tom nenajdu. Toto vypadá, jak by to byl nějaký šatny, ne? OK. Noisemaker, pozor, to je nějaký nový blueprint, pěkně, ale nemám na to věci, no, tak to je fakt skvělý, no. Takže to je mi to je jako docela takový jako k ničemu, no, co si budem, ale tak dobře, pojďme teda dál, já se mrknu sem, jasně, to jsme to tady jen takhle obešli a půjdeme rovnou teda tady tudy, proč je tady furt ten jack, to prostě nechápu, když ho prostě nemůžeme ani sebrat, jako WTF, hele, tady máme něco, cože můžeme asi nejspíš hacknout, hacking door, počkej, takže musím najít zase nějaký ten signál, jo, takže to bude docela vtipný, wait at this location, kámo, to nenajdu, prostě opět totálně šílený, hele, počkej, teď to můžu otevřít, you've entered the restricted area, please leave. Aha, takže proto to mám teda jako otevřít takhle skrze tady to. OK, no tak to bylo docela vtipný, no, tak to teda musíme asi nějak hacknout, to teda se mi moc jako nelíbí. Že by? Otevřel jsem to, nice, tak paráda. Tak co máme teda tady? Flashlight batteries a revolver bullet, pěkně, takže náboje teda do revolveru, ty se nám na 100% budou hodit jak sviň. Už jen kvůli těm androidům, protože oni jak se potom porouchají, tak právě na ně funguje jenom jediná věc a to právě revolver, takže jo, doufám, že se na to těšíte prostě. Prej mám leave note, ale pozor, hele, vidíte ho, androida, jak má červený oči, právě mu říká, že má odtamtud odejít. Týpek ho prej teďko mu teďko varuje, že, joha, týpek ho varoval, jakože ať k němu nejde. A jak si android ho zabil? To chceš, takže androidi jsou zlo lidi. Jo, to chceš, pěkně, takže
Tak, už máme toho v fúzovkách porouchanýho androida, jo? Takže, jo. Co se děje? Proč to bylo červený? Oh-oh. OK, jdem po nich. Dobrý, počkej, já je pozabím, jo? Kámo, nechceš už umřít? To není jako reálně dobrý, už mám náboj, kámo. Já mám jít tam tudy, já nemám se tady jako tady zdržovat, jo? Já jsem se chtěl jako mrknout, jestli tady třeba něco nenajdu. V rychlosti, počkej, co tady máme? Nic. Čekal jsem, že tam něco najdu. A tady máme teda nějakou čestku, kde mám aspoň náboje, díky. Disable kamera. Ano, vypli jsme teda kameru. Nazar, kámo, jsi taky asi porouchanej, co? Tady mám nějaký věci, revolvery. Hele, tady možná něco ještě najdu. Hele, další náboj do revolveru, to beru. Díky, kámo, díky za tvoje náboje. Ale zatím ten byl v pohodě, taky trošku zvláštní to bylo, no. Dobře, takže kam jsme se to teďko dostali, to teda vůbec nevím, ale my teda půjdeme teda tady tudy. A budu, bohužel teda musím jít přes ty týpky, jo, nic jiného mi nezbývá. Konečně, android je mrtvej, jeden, tamhle druhej, ale já na něj kašlu a já prostě půjdu tady tudy dál, jo. Tak jo, měj se, nevím kam mě teďko tohoto dostane, podle mě to nějaký výtah zase někam úplně totálně buchví kam. Ale uvidíme, asi nejspíš mám jako koukat, teď už to jsou asi dveře, že jo. Ha! Už se to otevřelo, takže safe, contact Verlaine and the Torrens. OK, máme teda kontaktovat teda konečně nějakou tu loď, jo, k který se právě celou dobu chceme prostě dostat, abychom teda odsud jako mohli zmizet, jo. Takže, to bude trošičku asi složitější, nevím kam jsem se teď momentální chvíli teda jako dostal, tady teda můžu lockdown the face it offline. Mhm, jasně, takže teda já potřebuji něco udělat, abych teda mohli nějak teda kontaktovat, konkrétně teda be somewhere on the station, I can contact, no vlastně. Internal communications, tam se máme teda ráno dostat. OK, takže já teda zajdu teda sem. A spadneme teda asi nejspíš dolů. Říkám, že máme zase ten samý problém jako předtím. Jsem si takhle teda chtěl jako zkrátit tu cestu, ale půjdeme teda tady druhé má zpátky. Ale jakýž, co to máme tady? To je nějakou knížečku. Tady mám revolver náboje, nějaký věci. Tady něco najdem, nenajdem. A vrátím se teda tady tudy. Prostě odkud jsme teda jako přišli a půjdeme tady tudy. Jakoby tím směrem, jo, prostě nějak. Já vím, že jako tou cestou, co jsem chtěl jít před chvilkou, tak tam bych se normálně dostal někam tady jako do prostředka, jo. Jo, takže to bych úplně v pohodě jako zvládal, ale kam kolik potřebuješ ty šípů, no. Takže nějak 4, 5, 4? Protože 4 jsem měl, myslím, že 7 nábojů, jo. No a vylezl bych prostě někde tady, tudy, tam asi myslím, že někde, no. Takže úplně v pohodě, když jsem to vzal tady, tudy, nic se neděje. OK, co to máme teda tady? Co tady můžeme najít, prosím tě? Najdeme nějaké se věci, které by se mi hodily. To by se mi velmi, velmi hodilo, kdybych tady něco našel. Ale to bych si možná mohl vzít, ale asi ne, co? Kámo, prostě já třeba nevím, kam jako tady můžu jít dál, to je úplně nějaká úplně totálně šachta. Jako kam můžu nebo kam nemůžu, úplně vůbec nevím, co to tady sakra je všechno. Je to tady strašně obří. Scan values, ježišmarja, 45358. OK. Emergency override, connecting to terminal B. Aha, a my jsme teďko kontaktovali nějakou tu loď. Hele, to je týpek, který je právě z té naší lodi, nějaký ten Samuels, to vím, že jsme ho na začátku viděli, že jo. A my s tím teda teďko se bavíme právě o tom, aby nás teda jako dostal prostě odsud z téhle lodi, protože tady prostě je vrně ten vetřelec, tak jako aby nás prostě zachránil. A zároveň, že nás tady otravou i ty androidi, kteří se teda porouchali a prostě nás chtějí zabít. To je taky skvělý, že jo, co si budem. Ještě mu tady říká Samuel, že to není možný, aby ty androidi se porouchali, roboti se neporouchají, mají to i napsaný v kódu, no. Prostě klasika, no, jako porouchá se to a je to všechno v hajzlu, no. počkej, co se teďko děje, najednou zvětšel nic intruder alert. Počkej, neříkej mi, že se tady najednou objevil alien někde. Kámo, to mi vůbec neříkej, jestli jako to je ten intruder, to je, což je jako, že nějaký jako neznámý tvor najednou, že se tady prostě objevil, když to tak v podstatě přeložím, že jo. Ale to se mi prostě nelíbí. Pak jsem se měl teda dostat stejným stylem, co jsem se sem dostal, tak mám se dostat jako zpátky, jo. Což bylo tady tudy, jo, ale kašlu na to, androidy ty běž do hajzlu. Vidím to teda na to, že půjdeme teda tady tudy někudy, nějak to teda zkusím jako vyprout, jo, ale pokud to teda samozřejmě půjde, jo. Což si myslím, že asi nejspíš jako asi nepůjde, ale myslím si, že se mám teda dostat teďko nahoru, jo. Já se tady teda ještě v rychlosti teda jako uložím a dostanu se teda v rychlosti nahoru a zkusím to teda nahoře teda automaticky zapnout to, co jsem teda chtěl udělat, jo.
Pokud to půjde teda, tak schválně. Hele, šup, nejde to. Hm, tak nic, já jsem si myslel, že to teda bude fungovat a bohužel. No, vidíte to, že komunikace jsou stále vypnutý. Jo, tady jsme ale byli, no ale počkej. Já se teda mám dostat asi nejspíš tudy. Proto teďko, co mi to tady píše, tak to jako dělat nemám, protože to už jsem dávno dodělal, že jo? Jo? Ale já se podle mě dostanu teďko dolů. Tam asi jako budem pokračovat dál, těžko říct, no. Tak jsme teda tady, parádička, furt tady neustále jsou ty dva týpci, což jako fakt chceš vědět, že tady máš zase stále tyhle ty dva. Ale už se mi to tady teda otevřel, což na jednu stranu je dobrý, konečně. A my se teda můžeme dostat teda jako dál. Můžeme to tady teda krásně teda proběhnout, si taky pamatuju, že jsem to takhle tady probíhal všechno. A jasně, já musím jít teda tady tudy, hlavně, že jsem si to teda i uložil, to je taky fajn. Teďko těžko říct, no, jako buď tady teda narazíme na aliena, nebo tady samozřejmě narazíme na androidy, který tady neustále teda jen tak jako pobíhají. Ano, kartu stále potřebujeme, nevím, kde tu kartu mám jako sebrat, to ještě jako asi třeba jako zjistíme možná v budoucnu, nevím, anebo se taky na to vykašlel, žádnou kartu brát nebudem, hele, těžko říct, že jo. Takže, kam teď? Mám se prý dostat k escapeu, že problém je, že já vůbec nevím, kde ten escape se nachází. To je asi to nejhorší na tom, že já vlastně fakt jako nevím, kde se teďko nachází. Tak možná máme se dostat třeba tam, jako kde jsme byli úplně kompletně na začátku a tam to třeba někam. Ale to zjistíme, schválně, teďko by se mi to teda mělo otevřít. A najednou se děje něco. Take the transit to Symed Tower to meet Samuels and Taylor. OK, takže se máme teda dostat do nějaký určitý lokace. Jo, tam je alien stále. No jo, OK, Transit Station jsem se vám teda mohl teďko dostat. A Sevastopol Sam Tower, ano, to je ono. Jsem se vám teďko dostat, potřebuji si přivolat takhle hezky teda nějaký to metro nebo vláček, v podstatě když to tak vezmu. To je Space Flight, to nechci. Jsem si dostat mohl teďko tady tím směrem teda nějakam dál, právě do nějaký té věže teda no. Protiž pán Bůh toho to dopadne. Tak OK, jdem teda dovnitř. A počkáme, než se teda dostaneme dál. Už evidentně přijíždíme, takže paráda. Mě se to tady zároveň před chvilkou i zároveň se jí načítalo, takže super. No, takže kde se to otevřelo? Tady jo. Go to Samuels and Taylor. To jsou tamhle oba dva. Ty mi určitě na 100% něco řeknou, už to úplně totálně vidím. Pojďme se s nima pokecat, schválně. Čus hoši. Dobře, Ripley, Taylor here. Jo, já se to asi spíš přečtu a pak vám řeknu, co se tam asi teda dělo. To nejdobrý. Find treatment for Taylor. Oh. OK, no, tak či tak, oni mi tady teda říkali, že teda co teda teďko dáťko chtějí dělat. Musíme teda najít nějakou medikaci pro nějakou tu jednu z tý, jako pro jednoho toho člena z těch lidí, co se s nima známe, protože je nějak poraněna, tak musíme najít právě nějaký léky pro ní, nebo něco, nějaký obvazy, cokoliv, co by jí pomohlo. A druhej se pokusí opravit rádio, aby jsme teda mohli prostě komunikovat nějak prostě s kýmkoliv jiným, třeba zavolat pomoc a podobně. A najednou zničil nic tady, že security failure, jo, zase se něco podělalo a všechno se totálně vyplo, no to je fakt úžasný. No, to bude ještě vtipný. Tak či tak, lidi, ale tady to dneska ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a příště budeme pokračovat zase dál, protože, no, začíná se nám to tady docela jako komplikovat, to bych asi mohl tak jenom má říct, no má, nejde to moc dobrý, prostě začalo se nám to jej komplikovat. Příště budeme pokračovat, tak či tak, hoďte určitě like a uvidíme se příště. Čus.